Pohádky a veršovánky pro nejmenší děti. Chráněné území naší republiky. Člověk svým konáním přírodu neustále mění a poškozuje. Tím, jak se postupně rozvíjí průmysl, města, doprava, přetváří se i vzhled přírody. Voda i ovzduší se znečišťují, pomalu vymírají lesy. Mnohé druhy rostlin a živočichů již úplně vyhnuly. Lidé usilují o obnovu krajiny, která však trvá velmi dlouho. Zalesňují se poškozené plochy, třídí se odpad, více se využívají přírodní zdroje které neznečišťují životní prostředí. A víte, proč jsou některé oblasti v naší zemi chráněné? To jsou území, která si zachovala nedotčenou tvář, a tam se zakládají chráněné krajiné oblasti a národní parky. Zde se ochraně přírody věnuje zvýšená péče. Naší největší chráněnou krajinou oblastí je Šumava se zbytky přirozeného lesa a pravými horskými jezery. Na mapě jsou vyznačeny chráněné krajiné oblasti zeleně a národní parky oranžově. Kromě Šumavy jsou také chráněné oblasti České Švýcarsko. Český krás, Křivoklácko, Slavkovský les, je to také Třeboňsko, Broumovsko, Žďárské vrchy, a na Moravě Beskydy, Bílé Karpaty. Na Šumavě najdeme nejznámější přírodní rezervaci Boubínský prales, kde se zachovala část původního lesa. Nejnavštěvovanějším městem tohoto kraje je určitě Český Krumlov, který nabízí turistům spoustu zajímavých památek.